No tak nebudeme si nalávat, že to je pro nás senzační vítězství, nádherný vítězství, sladký vítězství. A já mám radost z toho jako trenér, že jsme se prezentovali kvalitním fotbalem, protože jsme se dostali do té, nebo když už jsme se dostali do té mistrovské skupiny, což docela hezky zní, že její účastníky hráli z Králové, tak jsme tam nechtěli dělat nějaký ořezávátka prostě a hned jsme chtěli dokázat zápasy v prvním s největším favoritem na titul, že tam patříme oprávněně, to se nám povedlo a to je takový celkový moje zevrumlý hodnocení. Můžete se ptát na další věci, detaily. Trenér to řekl za mě, takže prostor pro vaše otázky. Honzo, dobrý den, za malý sport.cz. Já bych se ptal, potěšil vás teda ten výkon ve smyslu toho, že jste k tomu zápasu přistoupili, tak asi jak se slušel na to, že jste relativně v pohodě na šestém místě a můžete hrát jako bez zábran, tak potěšil vás to? Tak určitě ta psychologická poloha těch dvou mužstev, byť to je vysoký favorit, tak vždycky tam v té hlavě určitě jim hledá červíček, že přes jenom ten tlak, že vždycky musím, jo, není úplně pro ten optimální sportovní výkon nejlepší. A nám se rozvázaly nohy, když jsme teda se dostali do situace, že už nemůžeme nic zkazit, ale můžeme získat, jo, tak se nám rozvázaly nohy a dokázali jsme hrát tak, že se ukazuje, že tam mužstvu je ještě možná větší potenciál, než to je objev dnešní, než ukazoval během toho roku, ale to všechno souvisí, to je vývoj prostě, jo, tak to mužstvo nabírá sebevědomí, jo, a když přijde ta psychická už vyrovnanost, pohoda a vlastně natěšenost se předvést, tak vidíte, jak to dokáže i ten sportovní výkon umocnit u hráčů, kterých by se to třeba ani neřekli, že můžou dát Slavii 4 góly. Takže tam v tom jsou velký potenciál a jsou to kvalitní hráči a my jsme naposled prohráli za Slavii a od té doby 8 zápasů ne, včetně dneska Slavie. To o něčem svědčí, no, tak jako mám z toho radost, no, to, tak nebudu nalhávat. No. Dobrý den, trenére. Říkáte, že některý hráči ukázali třeba, že jich ještě víc, než jste si doteď tam myslel, tak je jedním z nich třeba i Klíma? No, to určitě, ten tady, omlouvám se, já jsem měl chřipku docela těžkou, trošku mi ještě odeznívá kašel, ale jinak jsem zdravý. Klíma tady udělal velký pokrok během toho roku, jo, obrovský pokrok, jo, je to naprostý prýř naší obrany, i čísla na Instatu hovoří, že to je náš nejlepší obránce. Trenére, vy jste po zápase se tam objímal se sportovním ředitelem Jiřím Sabouhem. O mě přepad, já se takhle neobývám, jako to bylo přepadení nebo znásilnění doslova. Jako, no, chtěl jsem se zeptat jenom, co vám říkal po vlastně největší vítězství sezóny vašem. Já ani nevím. Něco mi tam do uška v euforii, něco mi tam řval. To jsou takové emoce, kdy to vlastně ani nedokážete potom říct, co vlastně... Co to bylo za myšlenku? Nevím, já už nevím. Nebo vůbec nevím. Řekněte mi, jak se cítíte teď? Nemyslím zdravotně. Určitě blbě docela. No. Blbě, ale jak se vlastně cítíte teď vlastně po takové senzaci? Ten váš ročník je to jako vůbec senzační a teď ještě, že jste tímhle způsobem porazili Slávy a zamotali jste ten boj o titul. No tak určitě tohle to nám přináší radost. Já mám opaku znovu radost toho výkonu. Jo. Prostě ty naši útoční hráči, ty prodali skvělý výkon, jo, Kubala, Vašulín, doplnění Vlkanovou, ty byli nesmírně nebezpeční pro hráče, kteří hrají z národní mužstva, jako mužstvo, prostě tam jsou stopeři, že jo, který hráli, hrajou, budou hrát z národní mužstva a oni je tam někdy v momentech i větrali, jo, takže to je tam byla vysoká kvalita dneska dopředu. Tak naší dominou byla přechodová fáze, rychlá přechodová fáze, nebo třeba gól Kučery, prostě najednou ty kuci, když jak říkám, nemají takový ten tlak na sebe, tak rozkvětají Kučera prostě tam nacvičený signál po autu, definí na hradě Šibenici. Já ale musím ocenit i hru Slávie je nesmírně náročný pochytat v kombinacích, to je rotace, to je prostě vízení, to je technická stránka, to je velmi silná, jo, velký rychlosti. To je zase další faktor toho zápasu, my jsme skvěle dostanete 3 góly, ano, jo, prostě nedá se všechno ulídat, neulídali jsme, ale my jsme velmi solidně, skvěle možná beru zpátky, ale velmi dobře jsme zvládli obranou fázi proti tomu hernímu tlaku. My si musíme uvědomit, že dneska Slávie hrála absolutní podlahu, jela, protože hrají o titul. Jo. Oni hráli v největším módu, jaký mohli hrát, jo, protože si nemohli dovolit ztratit po vítězství Plzně. A o to je to naše cennější vítězství, že my jsme vlastně narazili na absolutně motivovanou Slávii. Tak to jsou všechno atributy, které mě napadají teď, na které si strašně vážím, jako, no, že jsme to dokázali.